Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa ze hry Luigi's Mansion 3. A v minulém videu jsem vyjel výtahem do 5. patra, což je patro, ve kterém jsem bydlel. A tadyhle se objevil pes. Asi mi ukazuje správnou cestu, sakra. A mám novou schopnost. Můžu vystřelit takovouhle věc. Jo, a teďka z AR. Jo, počkej, potřebuji tohle udělat. Jo, takhle, aha, počkej, já to potřebuji nějak jako nasát, jo, a teďka přijdu dozadu, chápu, chápu. No mačkat. Jo, to je úplně stejné jako s duchem. Rozumím. Yes, dobrá, už jsem se to zase naučil bovat, je to asi týden, jsem to hrál, takže jasné, že jsem trošku zrezivěl. A zjistil jsem, že můžu použít zadní tlačítka, abych udělal tohleto speciální světlo, abych mohl otáčet pravým palcem, no prostě to jde, je to vymakané. Takže sebereme nějaké ty mince a zjistíme, co tady máme dělat. Takže co je tady naším úkolem? Zase jsem zasvítit? Počkat, počkat, to se dělalo, takto, že? Výborně, to je peněz. K čemu mi ty peníze budou? Nemám nejmenší ponětí. Cihlička, nějaká další. No, je tady dost. Ještě jednou to bude fungovat? Asi ne. Tak, tady jsem hledaný, evidentně. Tohle to odhalí nějaké skryté věci, takže můžeme koukat, jestli tady nejsou. No, tady se nedostanu. Takže sem. I když abych se mohl podívat ještě víc do levé strany, protože třeba tam něco bude. Technicky. Počkej, ne, takhle. Špatně obrat se na druhou stranu, tak. Tak zatáhnout a jdem zpátky. Jo, to je prostě moc těžké, dobře, rozumím, rozumím. V tom případě půjdu tady, tady nám něco buffne, to je úplně jasné. No. Mhm. Jo, tak ty se budeš posmívat, no počkej. Tady je díra, můžu do těch dveří? Je X-ko zase. Můžu to všechno tady nějak vysát, abych získal peňauze. Asi se extra nic nedozvím. Ty balonky jsem evidentně pěkně naštval, tak pojďte zpátky, nemá smysl se tady zdržovat. Ah! Jo. Chci udělat nějaký ten postup. Hello, je tady někdo? Nějaký duch, nějaký bubák, který mě ještě vybavne? Xko, třeba tady. Pacha, co to děláš? Jo, tajemná ruka. Zlatá myš! Můžu ji chytit? Asi ne. Co to je? To chci vysát. Penízky. Ale jestli mi to něco dalo. Dobrá. To jsou takové zbytečné pokoje. To nějak nepotřebujeme tady procházet úplně. Co to je? Oh. Hustý! A ty umíš co? Xko. No dobře, tak já půjdu do tvého roomu, ale... Kde je tvůj room? To je tohle? If you can find your... Aha, to se dělalo jak, že? Jo, takhle. Jo, musím prostě víc doprava. Postupuji správně, takže není co řešit. Čili ty pokoje jsou úplně stejné, to mě trošku děsí. Vysáváme polštáře, všecko je tady úplně v pohodě. Tak, otevřeme dveře třeba na mě zase něco bafne. Tak na to už jsme zvyklí, že jo? Balonky jsem, no. Asi nic. Dobrá, jdem dál. Tak teď jsem se fakt lekl.
Ještě jednou, dostaneš, ještě jednou. Obrať se. Hezky. Životku mi říká docela radikálně umí... Ne, dostaneš. Tak, kam jdeš? Seš vysátej. To by byla penízka. Co se stane, když po duchách vystřelím tohle na nejmenší ponětí? Můžu vysadit tohle, tady bude nějaký tajný obraz. Ah, srdíčko. Paráda. O, mince. Hodně penízku. Tak a co tady? Dozvím se tu něco? Nedozvím. Pořád ještě neumím ovládat úplně ten pravý analog, ale já myslím, že to nějak půjde. Hapču! Hapču! Hello! Okay, tohle není pro mě. Pavouci fakt nejsou můj kamarád. Tohle by měl být ten správný pokoj. Duška! Vybavne na mě? Jsem ready se leknout. Ona to znědla. Ona to normálně zjedla. Aha, tak tam se nedostaneš. Jsi tady se mnou. Co? Počkej. Uh-oh. Srdíčko! Já se vytřesu duši, duchu. Já už jsem si myslel, že se udělal normálně den. Že se rozednělo. A tak to asi. Hezky. Přesně do míst, kde proto nemůžu jít. Úžasné. Co ta postel? No, dejme tomu, že jsem něco sebral. Co tohle? To můžu taky? Asi ne. Tak, zpátky. On šel do pokoje doleva, nebo... Nepletu se? On šel do té koupelny, myslím, kde... No, jo. Bolelo. Počkej, co je, nějak nefunguješ. Yeah.
Jak to mám udělat? Počkej, můžu použít tohle? Jo, počkej, já můžu... Aha, aha. Jo, jo, musím do ní vystřelit tu blbinu a pak ji vytáhnout. A mlátit s ní. Kam šla? Tady ta burka není. Počkej, mapu. Já nevím, kam ona utekla totiž. Že by šla zpátky? Nope, tady není. Počkej, tam byl ještě jeden pokoj někde. Ha! Tak, mince jsou moje. Srdíčka, no tak to je nejlepší. Tohle tady určitě nehodlám nechat. Tady ještě na prozkoumání koupelna. Ho! Zlatá cihla ze záchodu. Já jsem se normálně bál, že tam bude sprchovat nějaký duch. Počkej, tohle musíme tadyhle cvaknout. Tak, dostaneme mince ještě. Ne, tak hudbu. To jenom rozehrálo hudbu, chápu, chápu. Tak, kam bude třeba jít teď? Tady je ještě balkon. Tady se můžeme taky podívat. Jako kdyby nepotřeboval se zachránit Maria, tak by teďka mohl docela solidně utéct. Já jsem se normálně lekl, ale tak nějak jsem to čekal. Počkej, můžu tady... Nemůžu, Tam se něco třpití, ale to prdím. Nebudu s tím nějak extra zabývat. Takže já jsem byl prakticky všude, pokud vidím mapu dobře. Tak jsem byl všude, to znamená, že já se můžu s klidným srdcem vracet zpět. Jo, jdem hledat každý dům. Tady není, to užíme jistě. Tady myslím taky ne, tady jsem myslím byl, to je ten náhradní. Jdu zda, x, no však jo. Půjdem tady zde. A tady je paní. Paní, která snědla kufr. Ona chce mířit a to je problém, protože to já neumím. Ona se uteče? Ježiš, tam bude pavouk. A zlatá myška. To je ta, co mi utekla asi. Nebo jsem jenom odzlatil, to je další možnost. Tady je ruka, jasně, a tady bude paní, která sněla kufr. A tady nějak není, ale tak abych zase nalezl do kuchyně, že jo? Aha, jo, takže ona bude ještě v další místnosti. Ale viděli jsme, že šla doprava. Co to bude?
Dobrý, paní. Sakra. No se mě normálně bojí. Sakra. Pojď. Tak. Já s tebou rozmlátím, že mám jde ten kufr, jo, to je všecko. Už zás. Ježišmarja, uhni. No posledně jsem se toho zbavil něčeho tady, překážky, jenže... Okej, počkej, můžu tě otáhnout. Aspoň, že tak. Dušisko! Končí. Skončil. Aha, jakože místnost hotová, jenže paní by mohla být za tímhletím. A není tady. Tady ještě mince. Chceme. Tady všude X-ka. Ruka schovaná v záchodě, do háje s tím. Tak srdíčko mi bylo teďka docela k ničemu. Jsme zase zpátky do té místnosti, takovýhle boss fight je docela zajímavý. Pokaždé, když jdu kolem těch soch, tak se bojím, že na mě buffnou normálně, fakt že jo. Trnu úplně, tak teďka mi buffne ta paní. Jau, bolelo. Ne, počkej, padly tu si čudlíky. Ne, ne, uteč. Běž. Tam mi dává docela záhu. No se mi bude smát. Luxusní z ní vypadl. No nebudu lhát, mi trošku líto. Trojka! Mám jí zpátky do laboratoře a to je někde tam v tom speciálním čudlíku, pokud se nepletu. V tom jediném, který tam předtím zbyl. Běž rychlejc. Oh yeah. Jo, takže já mám jít teďka do labu. A pak do trojky. Asi, jestli to chápu správně. Teď jsem lehce ztracen. Jsem zapomněl, kde to bylo. Tady ne, počkej, kde to bylo? To bylo v té velké místnosti, jo, v té garáži. Tady máš kufr. Oh,
O, Guigi, bude Guigi. Technicky od této chvíle by to mohli hrát dva, pokud se nepletu, tak ten dokáže, jo, počkej, jo, už to chází projít, jasně. A ten má úplně stejné schopnosti, že? Jo. Jo, ten nemůže do vody. Byla taky voda? To pustíš mě ven? Co kdybych udělal tohle? Ne, počkej, tohle. Tak nic. Tak teďka nevím docela. Tak Guigi mu tak nějak vadí voda. Já můžu, to bys byl toho doktora. Za to, že tam Luigi ho zavřel. A to prostě nemůžu. Tady ta voda prostě je. Tak co se po mně chce? Můžu se tady dozvědět nějak můj úkol? Použij Guigiho na uniknutí. Dobrá, dobrá, tak tady udělal nějaký fíglo na to. Můžu vysát vodu? Aha, jo, takhle. Jo, a ten prostě bude teďka sát, dokud se nestane to, co se stát má. Chápu, chápu. Kutu pam pam. Takže půjdeme, mým úkolem je teďka jít do patra číslo 3. To znamená, že se tady pomalu namíříme, ale to bude až v příštím videu, natáčím 24 minut, což je ideální délka pro tyto moje videa. Chtěl bych je udržovat, jak už jsem říkal, mezi 20 a 30 minutama, to znamená v tomto videu, pro toto video je to konec, já jsem rád, že jste se na to video dívali, doufám, že vás bavilo, v příštím videu se dostaneme na floor číslo 3. A pokud vás video bavilo, tak budu opravdu rád, pokud mi dáte palec nahoru, napíšete nějaký ten pozitivní komentář a pokud dáte odběr, jestli ho ještě nemáte, tak budu taky velice rád. Stejně tak budu rád, pokud dorazíte ve středu v 8 hodin na Epiku v Twitch, kde budeme hrát nejrůznější počítačové hry. A pokud byste mě chtěli kontaktovat, tak můžete, v popisu videa najdete odkazy na Steam a na postavy.cz. Upřímně ty postavy.cz bych tady chtěl trošičku propagovat, protože je to takový web pro české geeky, české slovenské geeky, nerdy, o filmech, seriálech, hrách, komiksech, anime, manze, všem, co existuje prakticky. Takže klidně navštivte, mě tam najdete, já jsem tam poměrně aktivní. Takže děkuji za sledování a nashledanou u dalšího videa.